Jsme lidi v plavkách, ale počkej, ale vidíš, že až taky nemůžu. Jako já to ani zjistím, já to ani zjistím, já to ani zjistím. Myslím, že jsme natáčet oba dva stejnou věc. Jitka.
3-2-2-2. Karla, jde to ven? 1-2-2, 2-2-3-2, 3-2-2-2, 3-2-3-2. Jde to ven? 1-2-2, 3-2-7, 7-2-2, 7-8. Jde to ven? Anička? Vážení odchozí a příchozí. Já jsem v té televizi. Nachystali jsme si my, důchodci ve starobním a invalidním důchodu, pro vás důkaz, že jsme skupinou věkovou nejinteligentnější. Mezi nominovanými je vystoupení Alenka v říši odpadků, Kysáci a Vesnice Volkrovice. A krále prostějovského majálesu nám oznámí pan primátor města Prostějova Miroslav Pišťák. Já musím předeslat, že nebylo to lehké letos určit vítěze, protože jsme se s mými kolegyněmi z knihovny poměrně dost pohádali. Nakonec to všechno dobře dopadlo a jako vítěz v této kategorii nám vychází dáma. Dáma s velkým srdcem, srdcová královna. Ještě ti předáme diplom. Gratulujeme. Vážení přátelé, nejhezčí vystoupení na dnešním majálesu měla střední škola designu a modelingu. Thank you.
primátor přistoupí a prozradí nám, kdo se stává králem letošního Majálesu, tak já jsem, ještě k nám povolám, dosluhujícího krále, pořád ještě panovníka prostějovského Majálesu 2012, který teď svou korunu slavnostně předá do rukou pana primátora. Takže dovolte, abych oznámil, že králem prostějovského Majálesu leta páně 2013 se stává Kloboučník. Předpokládám, že už nemusím číst dál vystoupení Alenka v říši odpadků Reálné gymnázium. Já teď poprosím hlavu, která bude korunovaná, vypokletá. Dost nezvyklá korunovace, ale všecko dobře dopadne. Ano, výborně. Král Majálesu 2012 je mrtev a žije král Majálesu 2013. A dovolte, abych alespoň symbolicky předal klíč od města Prostějova, podotýkám nikoli od městské pokladny, tomuto váženému muži, který se stál na řadu dní tím skutečným králem Majálesu, a já mu přeji, aby se mu velmi dařilo, aby jeho podaní s ním byli spokojeni, aby nakonec nedošlo k nějaké defenestraci, ale zejména, aby mě v pořádku ten klíč počase vrátil. Duši dám, tomu se nestarám, tak to vám povídám, tomu to díši snu,